Jak se cítíte po Superstar? Dalibore, jak je tobě? No, tak já se cítím dobře, protože už mám docela jako klid a můžu normálně spát v klidu. A ty, Sabina? Já se cítím taky dobře. Myslím si, že jsme to oba dva dotáhli hodně daleko. Je to opravdu skvělý výkon, si myslím. A jsem strašně moc ráda za tu příležitost. Byla to prostě jedinečná zkušenost. Co dala tobě Superstar? Mě dala Superstar asi, že jsem se zlepšil postupně a že už umím o dost líp přijat s hudbou a taky plno zážitků s kamarádama a tak, takže na to jen tak nezapomenu. Máš krásný hlas, můžeme se těšit v dohledné době třeba na nějaké tvé hity, CDčko a tak dále? No, to ještě nevím, to jsme ještě nějak neprobírali, ale chtěli bychom se sejdou natočit nějaký duet. A co máš ty v plánu, Sabino? Tak něco málo se rýsuje, není to ještě stoprocentní, takže nechci o tom ještě jakoby mluvit, ale určitě bych se tomu chtěla věnovat naplno a hlavně profesionálně. Dalibore, co ty a faninky? No, tak určitě jsem rád, že mě také podporují, že jim posílají hlasy, že jim píšu na Facebooku, moc neodepisuju, protože nestíhám a jinak jim děkuju. Těšíš se dneska na své faninky? Těším se, ale bojím se o zvučení, jak to bude, ale asi to bude dobrý, takže těším se. Budeš zpívat ty sám, nebo jste přijeli zaspívat pouze společně? No, budu zpívat já sám 3 písničky, Sabina 2 a taky, když budu zpívat 2 písničky, tak ona mi bude dělat druhý hlasy. I třetí. Co chystáš do budoucna ty, Sabino? No, já bych ráda naspívala duet s bráchou. Chtěla bych nějaký single teď na začátek. A chtěla bych album, to asi každej.